čtvrteční výsledky Philip Morris International opravdu přinesly ale velmi sporé zprávy o České a Slovenské republice. V podstatě se ten trend toho vývoje nemění, který byl v průběhu předešlých čtvrtletí, to znamená díky meziročnímu srovnání a slabému roku 2008 jsme pořád v růstu i v tom čtvrtém čtvrtletí roku 2009. Nicméně to srovnání nebo ta trajektorie již je vlastně nějaká mírnější a tím pádem se vlastně ta situace stabilizuje. Ty výsledky sami o sobě, co se týče čísel, nebyly nějak specifikovány, tudíž nějaké určení, zda se přímo to dotýká Philip Morris České republiky, je velice obtížné. Já se domnívám, že tam dochází k jisté stabilizaci a tudíž urovnání těch cen a urovnání vlastně dividendové politiky nebo vůbec vyplácené dividendy. My očekáváme, že za rok 2009 vyplatí Philip Morris dividendu výši 730 až 750 korun, což představovalo za současných cen zhruba 7,5% hrubý dividendový výnos, což je pořád poměrně zajímavé a očekávám, že z krátkodobého hlediska bude tento titul pro investory zajímavý. Musíme si uvědomit, že první detailní výsledky budou známy někdy na konci března, kdy Philip Morris tradičně posílá vlastně oznámení o valné hromadě, kde již bude oznámen čistý zisk, nekonsolidovaný, z kterého lze velice jednoduše vyčíst dividendu, která se obvykle vlastně počítá z celkového čistého zisku.